Ahoj lidi, dneska si ukážeme, jestli jde třeba sugar cane bez vody, jestli to jde dělat, pokud to nebude v bedroku, tak by to mělo jít aspoň v Javě. Začínáme v bedroku. Tak, položíme takhle vodu, takhle tohle, mělo by to být nějak takto a ne, v bedroku to nefunguje, ale jdeme to zkusit v Javě. Tak. Já jsem položím někde třeba semka vodu, tady dám sugar, tady dám sticky piston a ono to fakt funguje, nekecej. Ne, tak to asi nefunguje. To asi byl špatný píst, ale jdeme to napravit. Tak musím tady najít tady tenhle. A jdeme to zkusit pokus číslo 2. Tak. Sugarcane. Ne. Jo, já už vím vlastně, jak se to dělá. Takhle. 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 No, a můžete třeba... No, tak tohle je teda pěkný. Tak ještě jednou teda.